Jdi do ní, Robine, honem. Se jí bojíš. Ty se jí bojíš. Ale prosím tě. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Nasi pláč. No. Honem, pojď. Robine. Hop. No. Otočí. Tohle jedno. Ahoj, ty hvězdo, kam si to nese? Robine? Robine? Robinku? Robine? Pojď sem, pojď. Pojď sem ke mně. Nepůjdeš? Hodně.